Dat lieve Tjerre Mapsje. Goedenavond. A je alle. Je to pro mě velká radost v tomto nádherném chrámu sv. Bartolomě přivítat dom Špacn z Regensburgu a také muziku Floeru z Prahy. Vítejte, jsem moc rád, že jste také přišli vy, protože je to jedinečná možnost tady uslyšet jeden z nejznámějších světových chlapeckých sborů. Sboru, který má dlouhou tradici, která sahá až do 10. století. Sboru, který je spojen s velkými jmény v poslední době, jako byl bratr papeže Benedikta, patra Tracinger, který dlouhá léta vedl tento sbor a i za současného vedení prvního laického kapelmajstra Wichnera, je to jeden z nejlepších chlapeckých sborů na světě. A já bych nám všem přál, aby tahle ta velikost dosahovala nebes. To znamená, aby to, co zde zazní, se dotýkalo Boží chvály a rozeznalo Boží chválu v našich srdcích. Tak přeji vám krásný zážitek a kéž je to chvíle, která nás povznese a inspiruje. A děkuji ještě jednou domu Špacn z Regensburgu, že přijeli také k nám do naší katedrály v Plzni. Hezký večer vám všem. Herzlich willkommen bei uns. Ich habe einige von euch schon Vormittag getroffen. Sie haben nicht so wirklich festlich ausgeschaut, haben, aber die normalen jungen Buben und Männer. Aber es ist sehr schön, jetzt sie und euch hier zu sein und sie und euch zu hören. Vielen Dank und schönen Abend.